Nacházíme se nedaleko starého věžového vodojemu, který zde byl vystavěn v 70. letech 20. století. Bohužel po 50 letech je vodojem už po životnosti, není možné ho rekonstruovat, tudíž jediná varianta, která připadala v úvahu, je jeho demolice. Koule vodojemu už nesplňuje to, co my jsme od ní potřebovali, je nahoře vyhnila. Už jsme tady několikrát měli horolezecký tým, který nám opravoval plechy nahoře hliníkový, který tam už nedržej. Padali, ohrožovali lidi, kteří chodili okolo, nebo i ty, co tady bydlej. Po odbourání obezdívky jsme zjistili, že celá váha vodojemu drží na jednom kloubu. Ten vodojem je už prohnilej, zničený, korozí, takže musí k zemi, protože tohle je opravdu nebezpečné. O tom, že se bude demolovat, jsou občané průběžně informováni. Zároveň jsme dostali jednoznačnou zpětnou vazbu, že si nepřejí, aby žádná výšková stavba se na tom místě postavila v blízkosti jejich rodinných domů. To je i důvod, proč ten vodojem chceme dát dolů, aby se cítili občané bezpečně. Současně s tím jsme už v roce 2019 a 2020 stavili nový vodovod, včetně nového věžového vodojemu, který je umístěn při výjezdu na obec Volárna, úplně mimo zástavbu, takže nikoho neohrožuje, tak si můžeme dovolit tenhle starý věžový vodojem již zbourat. Nový vodovod je napájen z tohoto nového věžového vodojemu a je naprosto bezproblémový, funkční, sledovaný a revidovaný. Demolice by měla probíhat tak, že se odstřihnou 3 zadní lana, 2 postranní lana vepředu by se měly nechat jako sichr a prostředním lanem by se měl vodojem uvázat za bagr a přetáhnout do bezpečnostní vzdálenosti dopadu, kde máme udělaný už hnízdo, do kterého by měla ta koule spadnout a měla by zůstat stát. Celý ten pád byl řádově do 3 vteřin a bylo prostě hotovo. Vodojem se zřítil do připraveného lože naprosto kontrolovaně a bezpečně. Po několika týdnech příprav, určitých pochyb, jak to celé bude probíhat, jsme s výsledkem naprosto spokojeni, protože to dopadlo bez vážnějších problémů, nikomu se nic nestalo, k žádným škodám nedošlo a věžový vodojem je tady složený za námi na zemi, bude teďka rozřezán, rozebrán a odvezen do sběrných surovin. Domnívám se, že tím jsme uzavřeli určitou etapu nápravy takových těch historických škod, které tady ještě v obci byly. Každopádně tahle plocha už bude sloužit úplně jinému účelu, o kterém se budeme bavit na zastupitelstvu obce. A co je klíčové, nikdo z okolních obyvatel už se nemusí cítit ohrožen výškovou stavbou vodojemu o 35 metrech.